Ага, можешь опустить. Там, выдам. Ага, пузо, то твой первый капрцов си завитах на оправду велký прут. Není velký, ale za to si ho vytáhl sám. No. Tak. No pusť ho, vystrč ho z toho. A už si plave. Tak mu pápa. Pápa. Ahoj, mějí se tam dobře, jde pak se chytrem, ahoj. Tak to já jí. Dobrý, děkuju.